Na 300 lidí si užilo podzimní koncertní vystoupení pěveckého oddělení Základní umělecké školy ve Štětí. Na koncertě vystoupili všichni žáci, které vede učitel zpěvu Jakub Koch, jak solisté, tak pěvecký sbor. Jsou to úplně od těch nejmenších, takže to znamená první třída až po už dospělé žáky. Repertoár jsme začali nacvičovat hned září, protože už nás tlačil čas, protože 2 měsíce není tak dlouhá doba, aby se to nacvičilo. Takže vlastně všichni těch 25 dětí, které dneska vystoupí, na tom dřeli 2,5 měsíce. Koncert se konal už po třetí a program bavil návštěvníky skoro 2 hodiny. V první části byla využita reprodukovaná hudba a ve druhé části se už diváci mohli těšit na zpěv s hudbou živou. Líbí se mi to a myslím si, že sem přišlo hodně lidí se podívat na tento koncert. Děti si to užívají, publikum je skvělý, krásný potlesk. Myslím si, že první půlka byla nad očekávání. A nad očekávání byla i půlka druhá. Podobné koncerty mají úspěch a Základní umělecká škola ve Štětí se po svém úspěšném podzimním koncertě pěveckého oddělení začne připravovat na tradiční koncert vánoční. Pro Kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.